Ahoj, ahoj. Tak jsme zase tady s historií, se slíbeným Hannibalem a s mojí anglosaskou asistentkou Baxter Hughes. Dlouho jsme se neviděli, takže nejdřív nějaké drby. Bugs se chce registrovat na Tinder. Prosím tě, proč se chceš seznamovat? Cože? Že chceš mít velkou svatbu a družice? Jo, ty myslíš družičky. Musíte ji omluvit, ona je anglosaxonka a tu češtinu fakt nedává. Tak to v první řadě musíš mít jméno. Jak by ses na tom Tinderu chtěla jmenovat? Žanin? Prosím tě, proč se chceš jmenovat jako antikoncepční pilulky? Má to nějaký důvod, o kterém nevím? Jsou i jiná hezká jména, třeba Janice. Ale jako Janice bys musela nosit brejle. Protože Janice bez brejlí to je jako Hannibal bez slonů. A nebo Jasmine. Ale to by si musela nechat udělat plastiku prsou. Jasmíny mají velká prsa. Ovšem problém je, že ta velká prsa by takového prcka, jako si ty, převážila dopředu. Což se ti u brejlí nestane. Aspoň myslím. Asi budeš potřebovat taky nějakou fotku do té seznamky. Ale no tak, buď trochu rebel. Nezas tak moc. Ano, takhle je to správně. Já myslím, že jsi docela hezká. Máš sice takovou trochu chlapeckou postavu, ale k tomu chlapeckému obličeji se to hodí. Ovšem uvědom si jednu věc. Já, když jsem tě vytvořil, tak to bylo v roce 2018. Takže teď máš momentálně 7 let. No já vím, že na to nevypadáš, ale ti chlapi by šli z Tinderu rovnou do vězení. No já vím, že jsi vyspělá, ale zákon to prostě nedovoluje takové věci. Cože? Že je ti to fuk? No dobře, tak to nemusíme nikomu říkat. Chlap, který si před prvním rande nevyžádá od holky občanku, tak je pitomec. A tu basu si zaslouží. Cože, že víly občanky nemají? To si povídej holubům. Ale ne, to se jenom tak říká. Promiňte, ona je cizinka. Některým těm českým výrazům prostě nerozumí. Tak dost legrace. Vlítnem na toho Hannibala. Legenda o založení Říma vypráví o dvojčatech Romulovi a Rémovi vychovaných vlčicí. Symbolizuje tvrdost a vytrvalost města. Historicky se první osídlení datuje do -8. století, kdy se latinské kmeny usadily v oblasti Palatinského pahorku. Zas nepřeháněj. Tak tohle je nějaká jihoamerická verze hippies. Zkus to ještě jednou, ale ať z toho zas není Woodstock. Ano, takhle nějak mohly vypadat. Dejme tomu. Řím byl nejprve malé království, ale v roce -509 se stal republikou, což znamenalo zásadní změnu ve způsobu vládnutí. Moc přešla z rukou králů na volené úředníky a senát. Římská společnost byla rozdělena na patricie, aristokraty a plebeje, obyčejné občany. Politická práva byla zpočátku vyhrazena patriciům, ale postupně docházelo k rozšiřování práv i na plebeje díky jejich vytrvalému boji. Řím si podmanil okolní kmeny Latium a poté Etrusky a Samnity, což mu umožnilo ovládnout většinu Apeninského poloostrova. Zásadní roli hrály také reformy, jako například Serviova reforma, která zavedla vojenské a majetkové třídění občanů, čímž zlepšila efektivitu římské armády. Kartágo. Kartágo bylo založeno Féničany z Tyru kolem roku -814. Bylo výsledkem expanze fénické kultury. Podle legendy založila město královna Dido, někdy také známá jako Elisa. Byla to krasavice, alespoň v představách různých umělců.
Kartágo rychle rostlo díky své výhodné poloze na severoafrickém pobřeží, což mu umožnilo kontrolovat obchodní trasy ve Středomoří. Féničané byli mistry mořeplavby a obchodu. Jejich lodě, známé jako trirémy a pentekontéry, byly technologickým zázrakem své doby. Féničané byli jedni z prvních, kdo začal používat abecedu, což usnadnilo vedení obchodních záznamů. Kartágo se proslavilo svou flotilou. Ta byla klíčem k jeho ekonomické moci. Město bylo bohaté díky obchodu se slonovinou, zlatem, otroky a vzácnými kovy. Zemědělství v okolí Kartága bylo velmi efektivní díky pokročilým zavlažovacím systémům. Hanón a plavby kolem Afriky. Jedním z nejzajímavějších podniků Kartáginců byla plavba Hanóna mořeplavce kolem Afriky. Datovaná přibližně do roku -500. Hanón vedl flotilu 60 lodí z více než 30 000 kolonisty na palubě. Cílem této expedice bylo založení obchodních stanic na západním pobřeží Afriky a průzkum nových území. Záznamy z jeho cesty, známé jako Periplus Hanóna, popisují fascinující scény. Setkání s gorilami, které nazýval divokými ženami, výbuchy sopek a neznámé kraje. Ne, to není historicky přesné, ale koukám, že lepší už to nebude. Hanón během své plavby založil několik obchodních stanic, například v oblasti dnešní Mauritánie a Senegalu. Existuje dokonce teorie, že Féničané mohli obeplout celý africký kontinent, což by z nich dělalo první nábožníky, kteří to dokázali. Jsme si tím opravdu 100% jistí? No, Herodotos uvádí z té cesty zajímavý detail, a sice, že si námořníci při plavbě všimli, že slunce změnilo svou polohu. V poledne nebylo slunce na jižním obzoru, ale na severním. Což dává smysl, pokud skutečně překročili rovník. Je to docela slušný důkaz. Tehdy totiž nikdo nevěděl, že se tohle na jižní polokouli děje. Čili buď si Féničané skutečně dali epický road trip kolem Afriky, nebo někdo Herodotovi nakecal zatrasně dobrý příběh. Kolonizace a obchodní stanice. Kartágo postupně rozšiřovalo svůj vliv i na další území. Ve Španělsku založili Kartáginci důležitá města jako Gades, dnešní Cádiz, které se stalo hlavním přístavem v západním Středomoří. Na Sardinii a Korsice zřídili strategické základny pro kontrolu obchodních tras. V severní Africe vznikla síť obchodních stanic, kde se směňovalo zlato a slonovina za luxusní zboží. Kolonizace Gálie byla omezenější, ale Kartáginci i zde založili několik osad podél pobřeží, kde probíhal čilý obchod s místními keltskými kmeny. Někteří historici spekulují, že Féničané mohli dokonce dosáhnout břehů Ameriky, což se však dodnes nepodařilo spolehlivě prokázat. Tak to určitě ne. Tohle je římský centurion na dovolené v New Yorku. Ano, takhle je to správně. Zde vidíte fénického mariňáka na dovolené v New Yorku. Řím. Konflikty s Pirhem a cesta k hegemonii. Po ovládnutí Itálie se Řím střetl s řeckými koloniemi na jihu. Především s Tarentem, který si na pomoc povolal krále Pirha z Epeiru. Pyrrhos byl schopný vojevůdce, který mimochodem využíval bojové slony, což bylo pro Římany novinkou. Když Pyrrhos dosáhl několika vítězství, jeho ztráty byly obrovské, takže vlastně prohrál. Vznikl z toho termín Pyrrhovo vítězství, který používáme dodnes. Mimochodem sloni, to si zaslouží menší odbočku.
Římané skutečně měli zkušenost s bojovými slony z válek z Pirhem z Epeiru. Na tuto zbraň narazili v bitvách u Herakleje roku minus 280 a Auskula roku minus 279. Pyrrhos měl kolem 20 slonů a Římané proti ním tehdy neměli efektivní taktiku, což vedlo k jejich porážkám. Už v bitvě u Beneventa roku minus 275 se ale naučili, jak se s nimi vypořádat. Například plašili slony ohněm. Punští nosatí mazlíci to ale Římanům vrátili i z úroky. V bitvě u Tunisu v roce minus 255. Spartský žoldnéř Xantippos, který Kartágincům v bitvě velel, měl 100 válečných slonů, což je docela síla. Navíc Tunis leží v rovině. Sloni nabrali rychlost a římské legie pošlapaly jako rohošku. Zajímavostí je, že Pyrrhos měl převážně indické slony, zatímco Kartáginci používali menší severoafrické slony, dnes již vyhynulé. Tento druh má latinské jméno Loxodonta africana pharaonensis, neboli slon atlaský, nebo také slon kartákský. Velikostí se podobal dnešnímu slonu pralesnímu, který už má taky na kahánku. Ne všemi taxonomy je ale slon severoafrický uznáván jako samostatný poddruh. Jeho nejasné zařazení by mohly vyřešit analýzy DNA. Bohužel ale neexistují žádné dochované pozůstatky, které by to umožnily. Slon severoafrický vyhynul několik desetiletí po dobytí severní Afriky Římany ve 2. století před naším letopočtem. Některé prameny udávají, že malé populace mohly přežít až do 19. století, podél pobřeží Súdánu a Eritreje. A co Hannibalovi sloni? Hledal, ale žádné významné bitvy se slony jsem nenašel. Je mi to strašně líto, ale tuhle legendu musím zbortit. Než Hannibal překročil Alpy, měli k dispozici kolem 37 slonů. Z těch cirka 37 slonů jich přechod Alp přežilo jen velmi málo. Většina pomřela vyčerpáním a zimou. Do bitvy u Trébie už zřejmě vstupoval Hannibal pouze s jedním slonem, slavným legendárním Surem. Pokud tedy nějací historici tvrdí, že Římané byli zaskočeni Hannibalovými slony, musí to odkazovat na nějaké bitvy v Hispánii nebo u Róny, protože po Alpách už sloni nebyli faktorem, který by rozhodoval bitvy. Rozhodně to nemohlo být u Trébie, jak tvrdí některé zdroje. V roce minus 218 Hannibal překračoval řeku Rónu, zatímco proti němu postupoval římský vojevůdce Publius Cornelius Scipio, otec slavného Scipiona Africana. Scipio se ale nakonec rozhodl Hannibala nepronásledovat a stáhl se k Pátské nížině. Sloni zde nehráli rozhodující roli, ale pomohli Hannibalovi zabezpečit přechod řeky. Římské síly se mohly zaleknout jejich přítomnosti. Kdo ví? A ještě k Surovi. Surus znamená Syřan. A byl to pravděpodobně indický slon, importovaný ze syrských chovů. Kartáginci obvykle využívali africké slony, ale Surus byl výjimkou. Surus dokázal přežít přechod Alp a zůstal Hannibalovi věrným společníkem. Byl známý svou impozantní postavou a charakteristickým vzhledem. Měl zlomený pravý kel a nosil červenou pokrývku. Některé zdroje uvádějí, že na jeho hřbetě byla umístěna věžička, která sloužila jako pozorovací stanoviště pro Hannibala. Po ztrátě levého oka kvůli infekci Hannibal často využíval Suruse k lepšímu přehledu o bojišti. Surus se stal symbolem Hannibalovy odhodlanosti a schopnosti překonávat nepřízeň osudu. Jeho příběh ukazuje nejen význam válečných slonů v antických konfliktech, ale také zvláštní pouto mezi vojevůdcem a jeho zvířecím společníkem. Přesné datum a okolnosti Surova úhynu nejsou známy. Je pravděpodobné, že zemřel v důsledku vyčerpání nebo zranění.
Po válkách s Pirhem získal Řím kontrolu nad celým poloostrovem a upevnil své postavení. Politika Říma se opírala o propracovaný systém spojenectví. Místo, aby poražené nepřátele vyhladil, nabídl jim alianci a částečná práva, což upevnilo římský vliv. Římská armáda, tvořená občany vojáky, byla dobře organizovaná a disciplinovaná. Stavba silnic, jako je slavná Via Appia, umožňovala rychlé přesuny vojska a podpořila hospodářský rozvoj. Náboženství a kultura. Rozdíly mezi Římem a Kartágem. Kartágo bylo hluboce ovlivněno fénickou kulturou, která kladla důraz na obchod a námořní expanzi. Náboženství hrálo významnou roli v kartáginské společnosti. Bohové jako Baal Hamon a bohyně Tanit byli uctíváni obětmi, včetně kontroverzních lidských obětí, které Římané s oblibou propagandisticky zdůrazňovali. Ne, to není přesné? Ano, takhle je to správně. Řím naopak čerpal svou kulturní identitu z etruských a řeckých vlivů. Římané byli praktičtí a jejich náboženství odráželo každodenní život a vojenské ambice. Mars, bůh války, a Jupiter, pán bohů, byli klíčovými postavami římského panteonu. Římská kultura se postupně stávala méně ovlivněnou mýty a více orientovanou na pragmatismus. První punská válka vypukla v roce -264 jako střet mezi Římem a Kartágem o kontrolu nad Sicílií. Jak tehdy Řím a Kartágo vypadaly? Antický Řím byl majestátním městem. Jeho centrum tvořilo Forum Romanum, politické, obchodní a společenské srdce říše. Zde se tyčily chrámy, baziliky a slavné stavby jako Curia Julia, sídlo senátu či Rostra, odkud politici pronášeli své projevy. Nad městem se vypínal pahorek Palatin, kde sídlili císaři v luxusních palácích s výhledem na město. Řím byl také protkan akvadukty, které přiváděly vodu do kašen, fontán a soukromých domů bohatých občanů. Kartágo, založené Féničany, se pyšnilo sofistikovanou urbanistickou strukturou. Nejikoničtější byla jeho kruhová přístavní infrastruktura Kóton. Zde stály stovky lodí připravených k boji nebo obchodu. Přístav byl totiž rozdělen na obchodní a válečnou část. Přičemž válečný přístav umožňoval rychlé nasazení flotily. V centru města dominoval Balův chrám, zasvěcený nejvyššímu božstvu Kartáginců. Obytné čtvrti byly pečlivě organizované. Domy měly několik pater a bohatí obyvatelé si užívali luxusní vily s mozaikami a terasami. Kartágo mělo také rozsáhlé opevnění. Trojité hradby, které byly tak masivní, že dokázaly vzdorovat i římským obléhacím strojům. Tyto dvě největší metropole starověku se nakonec střetly v punských válkách. Kartágo podlehlo a Řím se stal neotřesitelným vládcem Středomoří. Zkusil jsem nechat umělou inteligenci, konkrétně DALL-E, obrázkový generátor chatu GPT, vygenerovat Řím a Kartágo v době punských válek. Tak se na to podíváme. Zrovna teď onehdy jsem četl nějaký článek, kde nějaký historik kritizoval AI videjka na YouTube, že prý to dělá víc škody než užitku, protože to tak tehdy vůbec nevypadalo. Středověký Londýn se zasklenými okny, elektrickými lampami a podobně. Tak musím dát historikům za pravdu. Je tady nutno udělat pár oprav. Koloseum tehdy ještě nestálo. Bylo postaveno až o několik století později. Za vlády císařů Vespasiána a Tita z Flaviovské dynastie. V době konfliktu s Kartágem byl hlavním místem veřejné zábavy Circus Maximus, obrovský závodní stadion pro vozy, který byl mnohem starší a fungoval už za etruských králů.
Gladiátorské hry se tehdy konaly na Foru Boariu nebo v provizorních dřevěných amfiteátrech. Existoval už také Jupiterův chrám na Kapitolu. Čili Koloseum tam nemá co dělat, ale co už, aspoň to vypadá epicky. Možná Římané postavili tu arénu o 2 století dřív, aby Kartágince vyděsili. Co jsou to ty nedostavěné sloupy zhruba uprostřed? Vypadá to, jako by tam Římané zapomněli skelet paneláku. Jediné, co mě napadá, je Saturnův chrám, Templum Saturni. Saturnův chrám je jednou z nejstarších staveb na římském fóru. Sloužil jako státní pokladnice. Ale ty nynější sloupy, které se tam dnes nachází, pochází až z pozdější doby. Chrám byl přestavěn ve 4. století, když původní stavba utrpěla škody. Původní chrám byl postaven v etruském stylu, což znamená, že mohl mít dřevěný architráv, nadpraží a sloupy z tufového kamene. Ale vzhledem k tomu, že se A.I. vesele rozhodla postavit Koloseum o 2 století dřív, tak bych na přesnost radši nespoléhal. Možná si Dalík jenom řekl, hele, tady ještě plácnu sloupy, to bude cool. Zajímavá je ta stavba vpravo. Je zhruba na místě, kde byla Curia Julia, římský senát. Curia Julia je moc zajímavá budova. Takhle vypadá dneska. Od té původní se moc neliší. Byl to takový malý domeček s přístavbou se sloupy. Moc to nevypadá jako místo, kde se formovaly zásadní rozhodnutí římské říše. V římském senátu bylo původně 300 senátorů. Ale během různých období se jejich počet měnil. Za doby císařství se číslo zvyšovalo a mohlo dosáhnout až 900 senátorů. A teď si je představte v tom domečku. Představte si jenom těch 300. Muselo tam být fakt dost těsno. Byly tam jak sardinky v krabičce. K tomu si přidejte nějaký ten zápach z propocených tok a sandálů. A máte obrázek římské vrcholné politiky. Není tedy divu, že při vyšším počtu senátorů se zasedání konala v jiných prostorách, například v chrámu Concordia nebo v Pompejově divadle, kde Brutus a jeho nohsledi nakonec zapíchli Cezara, když spěchal na schůzi senátu. Curia Julia ovšem v době punských válek neexistovala. Byla postavena až za Gaia Julia Caesara. Původní senátní dům se jmenoval Curia Hostilia. Věřilo se, že vznikl jako chrám, kde válčící kmeny složili zbraně za vlády Romula. Kartágo. To Kartágo je taky nějaké moc generické. Kruhový přístav Koton se povedl, ale ty lodě vypadají hrozně. To nejsou kartáginské válečné mašiny. Trirémy a pentekontéry vypadaly zhruba takhle. Byly to starověké typy válečných lodí. Lišily se počtem řad vesel a velikostí. Triréma měla 3 řady vesel na každé straně. Pentekontéra měla 5 řad vesel na každé straně. Vesla byla ve více úrovních nad sebou, aby se předešlo tomu, že by se veselníci o sebe tloukli. Jednalo se tedy o víceúrovňové rozmístění vesel na každém boku lodi. Finta byla v tom, že to uspořádání umožňovalo umístit více veslařů na loď, aniž by se vzájemně omezovali v pohybu. Lepší využití prostoru znamenalo více síly a rychlosti a také lepší manevrovatelnost. Celkově to znamenalo výrazně efektivnější loď s větší kapacitou a silou, což byl zásadní bonus při bojích na moři, kde rychlost a obratnost rozhodovaly o výsledku. Osobně je pro mě velmi nesnadné představit si 5 úrovní vesel. Je to hrozný chaos. Sladit takové veslování, navíc v bojových podmínkách, musel být opravdu majstrštyk. Úplný námořní balet. Tak zpátky k obrázku. Dali tam místo kartáginských lodí naplácal něco mezi španělskými galeonami a vikingskými drakery. Jestli takhle fungují ty historické AI rekonstrukce, tak se za pár let dozvíme, že Hannibal projel Alpami na skateboardu.
Naštěstí jsem našel jedno nádherné, historicky přesné video, o které se teď s vámi podělím. Užijte si Kartágo. Tak to byl nezbytný úvod. Já vím, že je to nuda, že už se těšíte na bitvy. Já se taky těším, ale bylo to nutné. Mimochodem, zatímco jste se koukali na video, Bax mě přemluvila, abych se taky registroval v Tinderu. Tak co bychom tam napsali? Čerstvý šedesátník, sexuálně aktivní, no tak všechno tam nemusí být pravda, že jo. Pohledný, co se furt směješ, každý má jiný vkus. Dobře, tak napíšeme pro někoho pohledný, teď nějaká anonymní fotografie. No, dejme tomu. I když myslím, že jsem hezčí. A je to. Ovšem, co se týče balení holek na Tinderu, mám pro vás, chlapi, depresivní informaci. Co jste nestihli do 20, to už nedohoníte. Říkám to z vlastní zkušenosti. Tak ahoj.